dneska nebudou lidi tleskat, ne. Povídal si, že jsi numero uno, jenže buzerantem nevíš, kdo je numero uno, den Brno. Nevíš co, nevíš, že jsi šampion. Kámo, dneska zlíš jako lampion. Jsi žádný, který vyžral houby jako žampion. Jsi jenom malá, ožralá kunda. Jsi jenom malej, musíš se zlobit, jsi jako debil. Malinkej šilhavej hobbit, vypadáš jak rytmus. Tak si pevný, pojď na mou fotu, pošlu tě do pokotu. Chtěl si vyhrát svět, dostaneš piču. A pak můžeš jít na postavit si iglu. Jsi jenom rozná, akcie je jasná. Dneska nevíš, že ti rozjem buď jasná. Můžu dávat slovenský, kámo i česky. O tebe jsem milionkrát slyšel rým na ženský. Jsi jenom kokot, nevíš, že tohle je živej beat. To, že si jdu rád, tak kámo, než ty. Ale buďte jako čipy družky, kámo, dneska to bude velice stručný. Můžete se, kámo, všichni přijít přesvědčit, že Zverina opět dneska ožrali ústem backstage. Je to opět jenom malý špatný, šilá na mě, proto je to strašně matný. Daniel Pitoňán, ten velký hlupák, skurvený buzerant, ano, kámo, je to tak. Nemáš na mě, jsem zle jako Lucifer, myslím to upřímně stejně jako Standard Girls. Kámo, dneska jsi opravdu naložil moc. Není tu Beat Street, kámo, nejsem strapo. Kámo, Buzno, jsem to já a jsem Tafro. Poslední battle, poslední richta, poslední Tafronova šichta, tě sundat kundu jako El Bunda. Z rozkroku vytáhnu ruku a dám ti facku, brachu. Musím ti to dať, lebo teraz začínam freestylovať. Bacha, bracho, na mňa, jak teraz ja dávam, sleduj moje rymy, jak nakladám. Malý, hnusný, správnavý, škulavý, som väčší ako ty, ale aj tak som lepší. Rozjebem ťa dneska v tom vlastnom meste, lebo toto tu je lacné, viete, nie. Čakám na to, čo dáš proti mne, začal si repovať, mám si iba ohodne. Chceš sa stávať do toho, byť proti mne lepší, musel by si byť fakt, že krutý MC. Možno v Brne si pán niekto, ale mimo Brna si pán nikto. Zatiaľ čo ja som pán v Československej republike, lebo som král, som sám. Bacha, teraz nie som ako kúra, idem na teba, teraz dávam bytku zhodná, lebo to je niečo, si zaslúžiš. Nedávam ja freestyle, ty chceš byť taký, ako ja tužíš. Lenže tak to mať nebudeš, tomu verky ti mikrofón a skápeš tiež. Bracho, mám ho piči, že chceš byť lepší, lebo nikdy v živote nemôžeš byť lepší MC. Chytám sa mikrofón, ako šampión, a ty môžeš hrať ten svoj šampión. Moje báne hubík, bracho, lebo keď idem ja, tak ti dávam kruto a roto. Bacha na mňa, keď si mikrofón drží pri papuli, môžeš ísť do piče, len jedno, že ten tam má peč kuli. Aj tak som nemal viacej kurev jak ty, môžeš ísť týmto štýlom do piče. Jo, hej mi jedno, že si šel proti mne, v Brne si niekto, ale ináč je to ohodne. A tomu ver, že prídem do tvojho mesta, si to s tebou rozdám rusko-slovenská freestylová hviezda. Freestylová hviezda! Pokračujem. Viete, Jimmy? Afro, poďme. Bracho, zatímco ty vždycky stojíš, koukáš daleko, já si klidně přijdu blíž, vyhranu a ty to víš. Jsi jenom kunda, blbá zverina, blbá vsteklina, kámo, tamhle je veterina. Přijdu brzo, znám už to pozdě, kámo, dneska už je dávno pozdě, máš backstage pas, kámo, dneska zas, kámo, dneska daleko vdechneš zas. Strašně tě ožrali moji lidi, strašně tě roztrali moji lidi, mám radost, když tě tu takhle vidím, že úplně nemůžeš, že jsi úplně pochcanej, dostranej, dneska dostat, to ne, bracho, dneska žádná zverina, žádná dneska inspektor Šperňák, kámo, můžu ti postrat, pojebat, absolutně rozjebat, dneska ti oholím obočí, dneska tě absolutně pomočím.
dám si kšumovku na bok jak TI. Kámo, dneska jsem jak PI, jsem absolutně VIP, vím jak pí, jsem absolutně víc jak ty, jsem absolutně nejlepší, největší, nejvyšnější, absolutně krásný a krátký, nemusím jebat kudy matlou vlastní ženu, ty mi ju závidíš a nevíš vůbec nic, chceš pojebat moji švagrovou a nemáš nic, nemáš těše, usnej zase, jak na kempe, holográm jak říká Deli, kámo, můžeš se přesvědčit, že zjebu tebe dneska zas, strapaluju ideu a všechny buzeranty vás, všechny Slováky, hnusný Slováky, pro všechny tady přítomný brňáky, pro všechny buzeranty, všechny děvky, aby jsi tady viděl, že dnes to bude těžký. Dneska to bude rozhodně těžký, protože přichází třetí kolo a to je a cappella. Takže dostáváte 1,5 minuty. Lidi se doufám baví. A zvedina začíná. Takže brácho, sleduj teraz nepôjde byť, toto je a cappella, možno si odo mňa nečakal veľa. Ako som povedal v prvom kole v mojom sole, že v treťom kole pôjdeš dole. Mám piči, že budeš tu nahudovať, máš šiltovku Neueru, môžem ju ojebať. Máš veľkú ako letisko, mohlo by ti na ne zastať 500 aut cez parkovisko. Lenže brácho, dneska ma sleduj, dneska nebuď najmudrejší a nepiču, lebo toto tu není pod bytom ovplyvnené a preto všetci dneska vieme, koho rozjebeme. Bude to Mr. Duff v tomto brněnskom meste, najväčší šéf, čau, čau. Môžem ho jebať, je veľký ako komín, ktorému odjebem základy a zničím ho do piči. Som ako mým, nikdy nevieš, čo kedy zajebem a práve preto prídem do tvojho mesta a rozjebem ťa hneď, lebo toto tu je moja cesta, kde si ty iba pojebaná mačka, sračka. Chytím svoje obrovské auto, rozjebem ťa šiak šumačka, nalepíš sa mi na moju pojebanú topanku, odnesiem ťa do tanku, skoro zničím celé tvoje štýly, ktoré si dávno budoval. Bacha na mňa, lebo som prišiel do tvojho mesta, aby som ťa rozjebal. Nemusím na to potrebovať byť, lebo keď chytím mikrofón, tak začínam žiť a všetci títo ľudia to musia dneska oceniť a všetci títo ľudia to dneska pijú. Práve preto, lebo sa ju teraz za pekto zvyšujem. Som ako vyjebaný satán, mám obrovský pič a hneď ťa pičujem. Chytím tvoju pojebanú postavu a hneď ju disujem. A čo sa týka tvojej frajerky, mám doma lepších 200 a majú ulice väčšie dierky, jak majú tie tvoje. Brácho, takže nechytaj sa na svoje zdroje. Čo je? Čas na pip a Itafro. 1,5 minuty. Krásně si mi dneska nahrál, strašně jsem se nasmál, jsem veliký jak komín a právě teď tě zlomím. Jsi jako mým právě proto, že nic neumíš, právě proto, že jenom čumíš, nic nemluvíš, jsi jenom mým a proto jenom ukazuješ sám sebe a svůj řev, poteče tvoje krev, jsi jenom blbeček a afektovaný projev, všechno, co si udělal, je debilní pojem, tvůj konec přijde ne v třetím kole, ale přímo teďka přijde KO, kámo, nejseš tvůj brácha, nejseš můj brácha, nejsem z Popradu a dám ti jednu radu, dám ti kámo podbradu, dám ti ještě návrh, jak tě poliju pivem a k tomu ještě GPme. Nemůžeš mi říkat nic o a cappelle, o hardcoreu, kámo, teď jsem tady spolu, plavem na jednom vodu, jenže ty se potopíš a dřív než to pochopíš, nemůžeš mít ani jeden den, jeden nádech, kámo, Patrova máš pořád zádech, čumím na tebe, čumíš na mě, absolutně ti teď pojebem, nemám na to, abych tady celou dobu říkal o tom, že jsi největší pizza, nechci jenom tristat, nechci dávat jenom tristat, nechci zajebat albumy venku, kámo, přijdu pro mou milenku, dávám více tristat, můžeš do mě kopat, stejně každý ví, kdo je tu za kokota, stejně je to zverejný, stejně je to piče, stejně bude dneska jenom dávat freestyle, zase bude jenom hloupý, zase jenom božralý, jako včera ve Žďáru nad Sázovou za 100 ne, nemůžeš dát tak jako já, nemůžeš dát tak jako já, nemůžeš dát tak jak Brňák, kámo, mám ten frňák, mám toho mnohem větší, protože neštěpu kokain, stejně jak jsou ty tvoje pany jenom loukaj, budeš můj sluha, budeš mi dneska sloužit, dneska brácho jsem ten já, kdo bude souložit.